Volební strany, které se ve Štětí registrovaly do letošních komunálních voleb, už znají svá číselná pořadí. Losování proběhlo 11. srpna. Dneska ten akt, který proběhl, tak vychází ze zákona, kdy vlastně volební strany, které byly zaregistrovány, tak se musí přiřadit volební číslo pořadové, pod kterým vlastně budou vystupovat. A aby to bylo nějakým způsobem transparentní, tak není nejjednodušší, než provést jednoduchou volbu, kterou jste tady právě viděli. Byly vylosovány nejenom tedy volební strany ve Štětí, ale samozřejmě i všech obcí, které pod Štětí spadají, to znamená Hoštka, Račice a Snědovice. Číselné pořadí volebních stran si už teď můžete prohlédnout na webových stránkách města Štětí nebo na úřední desce. Město bude samozřejmě také informovat starosty příslušných obcí, které pod Štětí spadají, a výsledky zašle Českému statistickému úřadu.